Takže ahoj, já jsem Vojta neboli Crazy Profesor a vítám vás u dalšího dílu z Minecraftu. Dneska jsem tu sám, je to 15. díl, mělo by to být 15. díl. Mohl už to být 16. nebo 17. jenomže vzhledem k tomu, že jsme natáčeli v neděli a nějakým způsobem ani jedno z těch videí, když jsme natáčeli dvě videa, ani jedno z těch videí nešlo nahrát na YouTube, jedno se mi nevešlo, prostě jsem měl malo uložiště a to druhý prostě se rozbilo. Tak se pokusím dneska něco natočit jinýho a máme tady automatický farmy dvě, o který se dneska budeme možná taky malinko starat, ale spíš my dneska tady máme takovouhle skvělou věc. Já jsem si vymyslel, že mně přijde strašně složitý dělat to metro s těma kolejema. A vemte si, že když jedu tady na té lodi, tak to není o moc pomalejší než ten vozík, když jede rychle, jo, po těch kolejích. A vlastně tady tím způsobem jsem se rozhodl, že postavím vlastně druhou linku metra, která tady o tady bude pokračovat dál, mimochodem tady je ta druhá farma. Bohužel se mi děje to, že se mi to samo sklízí, aniž bych něco udělal, tak prostě vždycky půlka pole zmizí. Nevím proč. Tak doufám, že to není něco hodně špatného, protože když jsem se zkoušel v kreativu, tak to úplně normálně šlo. Tak doufám, že to není nic strašného. Ale tady to bych prodloužil právě až tady takhle rovně. S tím, že by to tady vyjelo na povrch. A vlastně konečnou stanici by to mělo tamhle, jak je ta ruina z toho kostelu. Ze který uděláme vlastně stanici metra. Akorát to bude takový prostě zvláštní metro, mě se to líbí. Je to i vzhledově docela hezký. Myslím si, že je to rozhodně hezčí, než kdyby tady vedly koleje. A do lidi se to bude asi taky líbit víc, než jezdit metrem jako po vozejčkách, i když je to asi jedno. No nic. Ale dneska jsem se chtěl vrhnout na designování té stanice jedný, co tady je. Ano, přesně týhle. Přemýšlím, z čeho to udělat, já bych tam rád dal zase něco. Já jsem si myslel, že by mohla být do červena zbarvená. Jo, takže netuším, ale přijde mi strašně zvláštní, že vy si řeknete, jo, jdu na metro, prostě takhle tady zatočíte, že jo, přijdete k tomu nástupišti a na něco podíváte a je tam voda a loď. Je to zase zvláštní, no. Pro lidi to bude překvapení, protože to o tom ještě neví. Ale já jsem se rozhodl to prostě udělat něčeho barevného. Takže to asi udělám tady z toho granitu. Bude to podobný, jako máme stanici tady. Protože mě teďko nechce nic extra vymýšlet. Přeci jenom je to jedna malá stanice. Tak vezmeme to tady s tunelem. Docela mi vadí, že to metro není protažený až do vesnice. Protože už mě to jako docela, už tam jezdím docela často. Nechci pec. Tady. Všem problém bude pak v tom, že já nemám už... Máte, jo, mám tady dost granitu, dobrý. Tak, tady uklidíme kuře a obilí. Kůži můžu uklidit taky. No, já mám ještě z těch redstoneů na sebe věci. Já jsem si myslel, že bych mohl udělat i teoreticky jako tutoriál, jak se ta farma staví, ale já si myslím, že je to tak jednoduchý, že to snad každý z vás umí, jo. Že je to jako... Na tom není nic složitýho, prostě udělat páčku, navést redstone na písty a prostě dát za to vodu, jo. To je vlastně všechno, co potřebujete k tomu mít. A jo, z toho ještě musím vrátit. Vlastně tím, že tady udělám to metro až sem, respektive ten přívoz, nebo já nevím, jak to mám jako nazvat, tak vlastně vytvořím přestupní vazbu. 12. Tady si udělám tamhle taky dalších 12, máme půl staku, tak ještě do staku si uděláme. Kolik by to mělo být? Jo, vlastně 32, no. Že já se vůbec ptám. Ne, to nechci pokládat, fuj. Dismiss. Byl jsem zase malinko těžit, to taky nechci. Takže máme nějaký železo. Natěžil jsem dohromady asi stack železa, takže by to mělo stačit.
Ale my už se teď vrhneme tady zpátky na přívoz. Dneska se mi to nechce nějak jako, i když mohl bych to kousek protáhnout. Aspoň náznakem, nebo se třeba dostat ven. Abyste viděli, jak se to rychle staví. Protože oproti vlastně, oproti tomu kolejovému metru, vy tady vlastně potřebujete jenom kýble s vodou, že jo? Na rozdíl od toho. Tam toho. Tak. Což si myslím, že je velice výhodný, protože jediný vlastně, co potřebujete, teda ta voda, no. A myslím si, že když to vede přes řeku, nebo vlastně, když to máte i takhle, tak se vám tam vytvoří nekonečný zdroj vody. Takže taky úplně v pohodě. Jo, a já bych to mohl teoreticky udělat ještě jedním způsobem. Jo. Dobře. Tak to bude možná malinko náročnější. Děláme tady takovou mozaiku. Kdybych sem dal třeba ten andezit. Jo, tak to by bylo moc hezký. Takže já si ještě skočím pro andezit. Protože to je super. To se mi líbí. Děláme tam takovouhle mozaiku. To se mi moc líbí. No. Dlouho jsme se nepustili do žádného většího projektu. Pozor, který bychom natáčeli. Ty farmy, ty byly takový větší projekt. Na tom jsme strávili asi 3 hodiny. Protože přeci jenom ono, než se to okomentuje všechno a tak. Normálně bych to měl hotový třeba za 20 minut, ale vzhledem k tomu, že jsme to komentovali, tak byl docela problém. Jo. Andezit tady jaksi malinko není. Jo, je tady, dobrý. Mám ho dost. Naštěstí. Tak. Dá se. Tak ho taky uděláme hezký. Dobrý, tam ten asi taky uděláme zase hezky. Jo, já jdu zase špatně. To je tak, když jsou tady ty farmy 2 a člověk pak neví, na jakou má jít. Tak právě proto jsem tady udělal to, budu dělat to metro, který to urychlí. A stejně jsem chtěl, já jakoby udělám tady sem ty linky 2. Akorát, že jedna pak tady odtaď odbočí a pojede k hradu. Respektive k hradu, který tam ještě není. Respektive teda k těm dolům. Protože tam nic jiného není. Zatím. A přemýšlím, co bych mohl udělat. Protože vlastně já nevím, jakoby ten hrad, jak udělat. Teďkon, dobře, nebudu tady plácat blbosti. Dobrý, tak. Vůbec nevím, o čem jsi teďkon mluvil, takže to nevadí. Nech se mi teďkon dělat ten hrad, protože za první na to nemám suroviny, za druhý to bude strašně zdlouhavý a abych to prostě teďkon ještě chvilku nechal. Přeci jenom je to docela dost velký projekt, teda aspoň proto, teda co my tady zatím máme za zdroje a tak. Tak doufám, že to nějak vyjde. Takže. Mimochodem dneska je úterý. Možná, že dneska ještě vyjde něco jiného. Zase jsem opakoval milionkrát dneska. Takže by mohlo ještě něco vyjít. A potom ještě, co bych ještě mohl plácnout. No. Dobře, tak dneska by ještě prostě něco mohlo vyjít. Zase tam říkám to dneska. Akorát nevím co, protože se dneska hraje hokej opět. Takže možná, že už nic nevíde. To se neví. Jo, dobře, tak jsem tu torčku zbořil úplně zbytečně. A to nevadí, já si myslím, že ta mozaika je tady moc hezká. To se bude líbit i do Lidy a to budu nejradši, protože konečně někdo to bude využívat. Nevím, jestli se tady na tom stane nějaký tarif, ale vlastně jo. To jsme vlastně říkali v minulém díle, který jsme nevydali. Stala se taková jedna věc, že jsme se rozhodli, že od příštího multiplayeru, protože původně jsem to chtěl udělat už od dneška, ale vzhledem k tomu, že jsem si vymyslel tohleto, tak se mi nechtělo to dělat. Ale rozhodli jsme se, že budeme hrát prostě na easy zatím, tak se to možná hodíme i na normál a tak.
Takže prostě od příštího multiplayeru. Což znamená, že od víkendu bychom měli hrát už na easy. Jo, a proto jsme vlastně taky stavěli ty farmy, že jo? Aby se měli obživu. Doudy, když si chce vyjít u restaurace výdejní okýnko, já jí v tom nebráním, mě se to bude líbit. Protože vemte si, že když já takhle pak půjdu těžit a tak, tak se mi nechce pak moc brát si svoje věci. A to už je mi jedno celkem, jak to vyjde. Tak. To všechno zničit, chuj. Dobrý, nahrávám zhruba k těm 20 minutám, ani ne. Tak ještě tak 10 minut. Ono to možná vyjde akorát, že dostavím tady tu stanici a bude konec dílu. A pište si o dílky, jako jestli chcete, tak si můžete psát o to, jak dlouho by třeba měly být ty díly. Jak dlouho by měly trvat, protože to mě taky docela zajímá. Tak. Takže tady bychom měli i strop. Ještě tu zeď vzadu. Tady to bude samozřejmě pokračovat. Já tady jsem chtěl dát ještě tu mozaiku, takže ta by měla být třeba takhle. Třeba. Tak. Takhle. Jo, tady jsem chtěl ještě dát sem jeden ten blok. Andezit. V tom případě tady by měl být tady. Taky. Mimochodem, stala se strašná věc, že mi došly cobblestony. Jak jsme stavili ty farmy, tak jsem na ně vypotřeboval asi 5 stacků koblu. Takže já jsem pořád jich měl strašně moc a teď najednou nemám skoro žádný. Což bude docela problém. Protože jako teď, jak budeme ještě stavět tady to, tak nebude problém asi s materiálem. Protože brzo budeme mít hodně těch věcí, jo. Ale z toho bude kamene až moc. Ale to nevadí. Když tak ještě omluvte můj hlas, protože vzhledem k tomu, že to natážím v 7.20, tak to není zas až tak nějak jako příjemný. Respektive je to příjemný, ale ten hlas ještě prostě neodpovídá tomu, jak by měl vypadat. Proč tady se plácám tyhle ty blbosti? No. No, prostě jsem nedávno stál, tak takhle to vyřeším. Hotovo. Vzhledem k tomu, že teď vlastně budu mít času pořád hodně. Protože ve škole píšou maturity a my budeme mít teď krátký vyučování. Včera jsme měli normálně, akorát, že jsme byli v Praze, v centru. Dneska bude vyučování. Tam máme jenom 3 hodiny a zítra by to mělo být taky tak. Proč to říkám? Prostě z toho důvodu, že ty díly takhle budou vycházet víc teďkon. Čímž pádem nahradím to, že nedávno ty díly vycházely třeba i po 2 týdnech. Nevím, jestli jsem to už říkal někde, ale ještě chci ukončit sérii Train Feveru, protože už prostě mě to tolik nebaví. A tak už jsem to zase říkal milionkrát, když se to natáčeli předtím. Zase to musím říkat znova. Prostě počítač už by na to tolik nestačil. Protože už je to docela náročný tím, že jsou tam 3 světy a mám tam dost modů natáhaných a tak. Ale to není zase až ten závažný důvod, spíš na to nebyl čas potom na natáčení, proto taky dlouho nevycházelo, na poslední díl vyšel někdy před měsícem. A prostě už mě to přestalo docela bavit, takže nebojte se, ještě se k tomu vrátím, možná, že natočím místo toho Transport Fever. To se ještě neví, ale nějak to vyřeším. Rozhodně nějaký tady ty Titanové série ještě budou. Nějakou takovou hru budu mít, protože už se to blíží. Někdy dostanu svůj notebook konečně už. Tak. Na kterým to pořádně natočím? Tak. A který doufám, na kterým to bude fungovat úplně normálně? Tak. Já si myslím, že stanici jsme dneska proměnili docela hezky. Ještě tady. Ten strop se mi nelíbí teda zásadně. Řechtákům. Tak. Tohle. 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 Tak. Zde. Zde. Tady.
tady, tady a tady. Dobrý, zbyly mi dva. Ty, teď co to je andezit? Doufám. Doufám, že je to andezit. Jo, uhod jsem to. Tak ještě ten cobblestone na střížku, respektive na strop. Ten nahoře zakryl asi trávou. Tak, dáme sem jednu torčku. A takhle to vypadá hezky po proměně. Tak, tady to zazdíme, tady nic nebylo. Respektive tady nic není. Tak, jako. No vlastně teoreticky tady pod tím úplně. Já mimochodem, kdybyste se divili, k čemu je tady ta díra, co tady vidíte, tak to není vles do metra, je to prostě a jednoduše sklad toho obilí. Což vám asi logicky došlo, něco tady málo už je. Protože jsem tam naházel to, co jsem se sbíral. Tady nějaký balík sena, je tady crafting table, to ještě nemám hotový. Tak. Takže já tady ještě se skočím zpátky dolů. Mělo by to tu být všechno, až na to, že to není dobře nasvícený. Takže tu jednu poslední točku plácnu třeba sem. Tak. No. A teďkon si myslím, že to je úplně jednoduchý. My se zkusíme projet. Já už to dělám nějak za kamerou, protože nakonec to vyšlo docela dlouhý díl. To nejdůležitější jsem vám řekl, něco málo jsem udělal. Krásný západ slunce, já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být všechno. Já se s váma loučím, uvidíme se možná někdy ještě tomhle týdnu. A tímto, počkat. Tímto krásným pohledem se s váma loučím a asi zatím čau.